Vítejte u dalšího dílu F-News. Ten nemůžeme začít bez povšimnutí toho, co se v těchto dnech odehrává ve Švýcarsku, konkrétně v Ženevě. Ano, podíváme se na tradiční autosalon, který se po nechtěné pauze vrací zpět na scénu. Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp, řešení pro dobíjení elektromobilů, a Unicooltech, autorizovaný prodejce nejlepších světových značek elektrokoloběžek a elektromotorek. BYD už nějaký čas dělá vše pro to, aby ovládlo Evropu. Zatím je ale na začátku, proto buduje především image a dobrou pověst značky. A k tomu patří i účast na autosalonech. Tento ambiciozní koncern přivezl do Ženevy svůj výrobní program a představuje zde také své dvě vlastní luxusní značky Denza a Yangwang. Denza vznikla v roce 2010 jako joint venture mezi BYD a tehdejším Daimlerem. Německý partner však později ze společného podniku vycouval a ponechal si jenom 10% podíl. Dnes Denza nabízí prémiové modely, mezi nimiž vyniká velmi neevropsky stylizovaný luxusní minivan D9, mířící proti Mercedesu B či Lexusu LM. Naproti tomu Yangwang je super prémiová značka, konkrétně jí výstředně tvarované velké SUV U8, které bylo v době svého loňského debutu nejdražším velkosériovým elektromobilem na čínském trhu. Nebojí se srovnávat s Bentley Bentayga či Rolls-Royce Cullinan. Ten na rozdíl od nich umí v nouzi plavat nebo se díky čtyřem individuálním elektromotorům otočit na místě, případně na asfaltu zrychlit z 0 na 100 za 3,6 sekundy. Systémový výkon tohoto mastodontu s prodlužovačem dojezdu totiž činí 1196 koní. A pozor, váží 3,5 tuny. Renault odhalil největší lákadlo letošního ženevského autosalonu, Renault 5 Electric. Ten nemá za úkol nic menšího než změnit svět elektromobilů. Má vznikat kompletně ve Francii, přesto má být levný. Elektrická pětka má designově vytěžit maximum ze vzpomínek na legendární pětku z počátku 70. let. Tento retro elektromobil je postaven na platformě Amp Air Small, která zde slaví premiéru. Právě tato platforma následně poslouží celé řadě dalších menších elektromobilů z Renault Group. Model 5 Electric má být spíše náhradou malého Zoe, kterou také skutečně je, byť opět spíše nepřímou. Na odkaz původního spalovacího modelu R5 chce však navázat především svým městským charakterem a také dostupností, byť Renault ceny zatím neprozradil. Náš odhad ovšem je, že bude začínat na částce okolo 600 tisíc korun a už jeho základní výbava nebude špatná. Aby trh s prodanými elektromobily rostl, je potřeba mít co nejvíce dostupných elektromobilů pro masy. Toho si je vědoma i Dacia, která zde v Ženevě vystavila svůj dostupný elektromobil Spring. Ten dostal rozsáhlou modernizaci. Konstruktéři se snažili udělat maximum v rámci minimálních nákladů, aby její svět považoval za novou generaci. Dacia zde využívá faktu, že chybí přesná definice pojmu facelift a posouvá ji na samu hranici. Ať se technický základ vůbec nezměnil, většina karosářských dílů prošla většími či menšími úpravami a zcela nová je i velká část interiéru. Uvnitř se změnilo téměř vše, na co řidič vidí. Co se týče dodacích lhůt a cen pro český trh, nemáme dosud žádné dostupné informace. Dále se podíváme na britsko-čínskou automobilku MG, která chystá v Česku velkou elektrickou ofenzívu. Díky posilám v nabídce i dealerské síti očekává MG velký růst. Důraz na elektromobilitu je potom u značky viditelný už na první pohled. O dvou novinkách jsme už tady informovali. Šlo o MG 4 Exclusive se 77 kWh baterií a elektrický hot hatch MG 4 X-Power s výkonem 435 koní. Dále se chystá i sportovní model Cyberster. A pokud patříte mezi milovníky kombíků, máme pro vás dobrou zprávu. Model MG 4 se bude vyrábět i jako praktické a dostupné kombi, které má nahradit dneska už trochu zastaralý model MG 5. Na trh by mělo přijít ještě letos. Automobilka taky představila model MG 3, který bude hybridem, jenž chce velikostí konkurovat třeba Toyota Yaris. Na závěr prozradíme, kdo vyhrál anketu Auto roku. Výsledky byly tradičně vyhlášeny na ženevském autosalonu. Renault Scenic Electric proměnil nominaci mezi 7 finalisty v celkové vítězství. A Renault si tak odnáší nejcennější evropský titul historicky již po 7.
Dejte nám vědět, co na novinky říkáte, jaký máte názor na čínské automobilky. A pokud jenom čekáte, až se na trhu objeví moderní, dostupný a čistě elektrický bateriový kombík, mohlo by být právě MG4 Electric Kombi tou pravou volbou pro vás? Nezapomeňte sledovat fdrive.cz, ať vám žádná novinka neuteče.